Musíte ho tam pořádně vší silou mrtnout, úplně totálně, ultra, káňoš, léňoš, znáte to. Poletí Lukášou stanu hodně toho. 2, 1, 5. Dělá by to integrál. Vidíte to? To je úplně na hovno. No tam jako jenom... Katapult. Já jdu třetí. Kuba, Počkej, ne, ještě neskákej, Kuba. Ty vole, tak já to mám, To ne, ještě jde Kuba. Počkejte, ještě jde Kuba. Kubo! Kam zmizel, vole, kam zmizel vůbec? Počkejte. Kubo, jdeš taky skákat. Dělej. Ne, nebuď slabuť. Hej, nedostal jsem od holek jedno to jablečný slimko. Jo, no. Může. Počkej, Kubo, jdeš taky. Nejdeš, ty máš Chápu, že nevypadají moc jako holky, ale... Tak počkej, pozor. Počkej. Jo, ty naše. A řekni to teď, no, počkej. No, teď. No, počkej, no. Počkám No. teď. Vy tam běžíte, jo? Ne, vole. Jsem to dodělal. A pojďte na stole, no. Do prdele, já jsem špinavej. Dobrý, ten žije, ty. Ty do prdela, špinavej. Ty vole. Já jsi špinavej, jako. A tady bude věc, vole. Hej, dáme repetele. Repete. Hej, Bunda, ty. Jako vždycky tomu tak bude trhne, ty vole. Já jsem tam chtěl úplně po té hlíně, to ne. Dobrý. Dobrý. Asi se spanuj do moču.